teď tady přichází ta úplná třešnička na dortu. První dva týmy, Esuba proti Sinners. Nastoupí tady tým, který s Viskem ještě ani jednou neprohrál, proti týmu, který ještě ani jednou neprohrál. A teď už se teda vrací i Jejky. Pokaz se, Proč za vás, Pomolka těma. Já mám ráno. Ten je lovo. Maybe. Brou jsem běžel. Má tady to. Já bych to možná slowly taky fajtil. Mám typy. Flashy. Já jsem teraz grefem. To je minus. Mám tady mi Aphelios, by the way. No tak já mám typy, 10 sekund. 10 sekund mám typy. To nemůžu odteďka. Flashy. Můžeš zaskočit na ně, tak? Ano. Nechci vám počkat, 5 sekund. Pokaz se tady. Tu kalistu. Nemá flash, nemá flash. Jdem typy. Jdeme do Elise, máme to Elise. Dobré, já dám draka. Mám typy, za 25, dávaj to. A nemají to tak rychlý. Někdo mají kalistu, no to moc nestýlnej moc. Musíme fightit, no. No však dáme. Kalista nemá flash, ne? Kalista nemá flash. Vardu. Ok, mal bys mít velkou mít teraz. Ok, tak pojďte kalistu. Tam slowly. Kde jsem tady? Nautilus. Za 6 sekund budu portit. Dobrý. Sorry, back. Koukejme na checkpoint, no. Kdo nemá flash? Dejme se na Grace. Tady bych tě nekoukal. Hej, tohle je dobrý, Já koukám se. Elise. Nautilus flash? Last out? Dobrý, slowly. Dajte kolem bolu a Aphelios'e. Nice. Okay. To je to hra. Mid blue, nečistíte. Pojďme vyzvonit tady. Tak kalista na flash, jdeme. Koukám se, jo? No, to stane tělo. Kalista, Nemá flash. Elise. Nechoďte deep. Elise. Korky. Pojďme teda. Od randoma, ten nakonec nenachází Viska, ten dělá chyby, random nachází outplay, tady je jedna, poslední věž. Dobré. Já se chci dívat. Běžte před nás. On minky. Target, první. Ok, to je good. 200 let. Tak jsme vyhrali. Combo. Imagine. Tu Kalista ale? Kalista. No paráda. Za kolik je to hero? Kalista. Yes. Tak to se kvítám. Nebejsuj. Já zabiju. Nechci měl zabít ještě. Ty si kvíš. Máte hodně času, nechci měl. Ne, co dělá? Jsi to kvíšlo. Však je moje. Ale tak to je výjemné. Já nevím. Snažím se. Nemáme ho, to je prostě... Creepy, to není bien, to jsou creepové, já přesně jsme mrdli. Počkej, Ečko? Okej, ne.